Cituji, chceme, aby letiště Praha jelo v čele pelotonu, nejen pasivně reagovalo na trendy v okolních zemích a proto jsme schválili první etapu dlouhodobého rozvojového plánu. Rozvoj bude financován z vlastních zdrojů letiště a nijak nezatíží státní rozpočet. Projekty povedou k modernizaci letiště a se efektivní přepravy tak, aby byl zachovaný vysoký komfort cestujících. To uvedla ministrině financí Alena Šilerová zahnutí. Ano. Letiště Václava Havla rozšiřuje terminál a k největším Projektům patří především zamýšlená stavba nové paralelní dráhy. Její stavba by podle dřívějších plánů měla začít v roce 2025 a trvat by měla zhruba tři roky. Odhadovaná cena je tedy jenom té dráhy 9 miliard. To jsou plány. V té souvislosti aktivisté, jak už jsem řekl, v Británii u soudu vyhráli boj proti rozšíření letiště Heathrow. V Česku to inspirovalo kampaň proti záměru vlády investovat celkově 55 miliard do zdvojnásobení objemu cestujících, které dokáže pražské letiště odbavit. Zajímají nás argumenty pro i proti. Pozvání je přijeli Vít Masar, předseda Pražských zelených. Vítejte. Dobrý den. A pane Ivan Pilný, člen zastupitelského klubu Hnutí Ano v Praze, bývalý ministr financí a náměstek ministrině průmyslu a obchodu. Dobrý den. Dneska odpoledne vám i posluchačům. Pane Pilný, úvodem, proč by se pražské letiště mělo rozšířit? Jaké klady to může přinést? Tak především o té, ta diskuze o té paralelní dráze probíhá už celou řadu let. Já myslím, že teď je situace taková, kdy se vlastně sešli všechny faktory, které to umožňují především ekonomicky, ale i jinak. Mluví se o tom, že se zlepší dopravní spojení a už je to reálný plán. Jsou tady zdroje, protože já vím ještě jako ministr financí, když jsem se bavil s panem generálním ředitelem Řehořem, takže Aero holding je ve stavu, kdy si tuhle investici může, může dovolit a nakonec i to, že vlastně ta přepravní kapacita už naráží na svoje limity, protože letiště přepravilo v minulém roce více než 17 milionů lidí, takže je potřeba s tím něco udělat. To znamená, že teď je asi určitě správný okamžik, jak se na to podívat. Když se podíváme na to, teď mluvím jako pražský zastupitel, proč Praha, tak cizinský ruch a turistika je velkou částí ekonomiky Prahy. Jsou to restaurace, jsou to hotely, jsou to služby, které se poskytují i kulturní zařízení. Praha se samozřejmě určitému přílivu turistů brání, ale to jsou turisté, kteří jezdí na pivních kolech, kteří se tady za laceno opíjejí a kteří prostě dělají mejdany v bytech pro najímaných Airbnb. My ovšem stojíme o turisty, kteří jedou za památkama, za kulturou a kteří jedou prostě dělat kongresovou turistiku. Mluvím tedy o zatím o příjezdu. Určitě se dostaneme i k tomu, proč je to výhodné pro občany nejen Prahy, ale České republiky. Rozhodně děkuji, pane Pilný. Obracím se na v, v spolupředsedu, pokud to říkám správně, Pražských zelených, Vít Masare. Proč by se, protože počítám, že vy máte rozdílný názor, jiný názor než pan Pilný, proč by se letiště Praha nemělo rozšiřovat? Kde vidíte zápory v celé záležitosti? My jsme proti rozšiřování objemů cestujících přes letiště Praha, primárně z toho důvodu, že to přinese zvýšení emisí a emise skleníkových plynů jsou součástí toho problému, který se v Česku projevuje tím katastrofickým suchem. Krom toho, vůbec nevíme, kde se vláda ptala občanů, jestli vůbec takovou investici chtějí, potřebují, jestli je to něco, co řeší problémy obyvatel Česka. Protože pokud my se ptáme, Lidí v Praze, mimo Prahu, tak toto je téma, na které si sotva kdo vzpomene. A když jim řekneme, že toto vláda chce podporovat, tak si lidi buď klepou na čelo, nebo v Praze se spousta lidí dokonce děsí. A je to taky signál, který vláda vlastně vysílá developerům, protože hlavní město Praha čelí bytové krizi, která ohrožuje stovky tisíc obyvatel hlavní města a tímhle tím způsobem vlastně vláda pobízí developery, aby pokračovali dál. Ve výstavbě hotelů a ubytovací zařízení pro turismus. Přitom tady potřebujeme dostupné bydlení pro místní obyvatele. Takže těch důvodů je celá řada a proto jsme taky dali dohromady web 55miliard.cz, kde vybízíme veřejnost, aby se řadila ty své priority nebo řekla, za co by dnes použila, utratila těch 55 miliard, protože opravdu nevíme o nikom normální, komu by scházela you <laughs> kapacita letiště Praha. Rozumím, dobře. Nevíte vy ve vašem okruhu lidí, možná, že někteří lidé by to uvítali, ale ta argumentace, že Praha není, není nafukovací, například máme tu ekologii, hluk, kvalitu života lidí, kteří bydlí u letiště, ale samozřejmě skutečně i, i problém s tou masovou turistikou. Pane Pilný, když jste říkal, že vlastně těch jednání dlouhodobě jste, nebo jste je sledoval minimálně, je to projednáno pro Oběhla nějaká diskuze s těmi lidmi? E, tak já jsem mluvil zatím jenom o té ekonomické stránce, ale pojďme se tedy podívat na to, že z toho letiště odlétají také nejen občané Prahy, ale občané České republiky. Ale mohou cestovat, což je skvělé, ale letají ne na dovolenou, ale letají za biznesem, létají se vzdělávat, létají se vyměňovat zkušenosti a tak dále. My nemáme žádné alternativní kanály, kde bychom je mohli dopravovat i do těch nejbližších zemí. Podívejte se, jak jsme zanedbali třeba výstavu vysokorychlostních železnic, které když konečně budou dostaveny, tak jsou z minulého století. Rozhodně ekologicky, mnohem horší je stavět dálnice, které když se dostaví, tak se musí opravovat a je tam kontinuální oprava. Ten vliv na životní prostředí je mnohem větší, než když děláme Jednu další runway na, na Ruzině. Pokud se týká toho do, dopadu na to obyvatelstvo, tak to je samozřejmě dobře, že se o tom mluví. A je potřeba hledat nějaký kompromis, ale musíme také říct, že letadla už teď přelétávají nad velkou částí Prahy 6 nad kladnem. A jestliže se udělají dvě runeje, tak je možné samozřejmě udělat jízdní řády tak, aby se ta zátěž dokonce snížila. Je potřeba o tom jednat a hledat prostě nějaký konsenzus, To je bez debaty, protože samozřejmě li, lidi, kteří v té oblasti bydlí a nad kterými budou přelétávat letadla, s tím problémem mají a já je chápu a je potřeba s nimi vést tento dialog. Rozumím, kdybychom se tedy zastavili u těch ekonomických benefitů, které by případné rozšíření letiště Praha přineslo. Obracím se teď na zástupce zelených Vít Masare. Nebudou ty peníze chybět? Není to omezování zkrátka, řekněme, teď to velmi zobecním, ale omezování blahobytu? My se domníváme, že celý ten projekt je Nádherná ukázka projektu řízeného krátkodobými ekonomickými zájmy e, jistých omezených lobistických skupin, protože ten přínos dlouhodobý pro běžné obyvatele Česka je opravdu těžko dohledatelný ve světle toho, e, jak se vláda zavázala e, řešit klimatickou krizi ve světle těch problémů, které jsem tady už předtím popisoval a vlastně je nutné rozlišovat role, protože když o tom projektu mluví vedení letiště Praha AS, tak ti, byť je to státní podnik, tak fungují v jakémsi akváriu, protože mají za úkol zvyšovat zisk, jenomže to letiště Praha nefunguje ve váku a emise, které jsou navázané na leteckou dopravu, na turismus, který s ní bytostně souvisí, protože 70% cestujících, kteří přiletají do Prahy, jsou turisté, kteří kteří potom jdou do, se tlačí do centra města, tak ty emise vznikají na mnoha místech po trase a zvyšování objemu letecké dopravy to jenom posiluje. A proto je velmi omezený ten pohled, který tady prezentoval pan Pilní, že letiště má vliv na parcelu vymezenou jeho plotem a možná pár okolních obcí. A ještě poslední komentář. Ne, zmíněná řekněme, záložní dráha, která je občas používána a e, ta, která má být nahrazena tou dráhou novou, tak je využívána jenom pár dní v roce, to tady e, je riziko toho, že tou novou drahou by se do pravidelného každodenního provozu a tedy do toho extrémního hlukového zatížení dostalo několik tisíc obyvatel e, sousedních obcí, kteří se proti tomu Logicky velmi silně brání. Pane Pilný, počítají plány na rozšíření pražského letiště Václava Havla. Právě s těmito dopady, s těmi širšími ekologickými dopady a byla tu zmíněna i klimat pařížský klimatický závazek? Tak je potřeba říct, že bychom neměli směšovat věci, které spolu nesouvisí. To jací turisté je, letají do Prahy, je skutečně problém Prahy a je potřeba s tím něco udělat. Je potřeba něco udělat s regulací Airbnb, je potřeba vymítit pivní kola a podobné záležitosti, to nemá nic společného s tím, jestli bude rozšiřováno letiště nebo ne. Má to něco společného s tím, že Praha v tomhle směru musí změnit politiku. A pokud se týká těch emisí, tak já nevím, jako ty lidé chtějí opravdu cestovat a mají k tomu zásadní důvody, ať už je to směrem sem nebo vevnitř, nebo, nebo, nebo dovnitř nebo ven. My nemáme žádné alternativní trasy, které by byly z prosty emisí. Nejsou to rozhodně dálnice, pravděpodobně to nejsou ani vysokorychlostní železnice a ti lidé chtějí a musí cestovat, protože k tomu mají závažné důvody. A jestliže bychom se podívali na ty dopady, které se týkají prostředí a nejsou to jenom emise, je to prostě rozvrácení toho prostředí, tak rozhodně, rozhodně převažují, převažují budování síť obrovských dálnic nebo vysokorychlostních železnic jako způsob dopravy nad tím, když lidé lítají. To je bez debat a ty To dokazují všechny statistiky. Pane Masare, máte nějakou alternativu, tedy pokud byste uspěli se svojí iniciativou a pražské letiště se nerozšiřovalo, tak máte alternativu, kterou byste mohli lidem tuzemským, teď myslím českým občanům, kteří chtějí cestovat, kterou byste jim mohli nabídnout? Za mě tady toho část řekl již pan Pilní a vlastně se divím, že tady zastupuje vládu hnutí ANO a ČSSD, protože ta má obrovský deficit v modernizaci železniční sítě a nebavíme se jenom o těch vysokorychlostních tratích, ale taky třeba o zkvalitnění železničního spojení běžného třeba se sousedním Bavorskem nebo se Saskem. A to je věc, v které se tady opravdu zaspala doba a ano, je u vlády už pěknou řádku let a je pravda, že věnuje drtivou většinu své energie dalšímu rozvoji dálnic, což tady kritizoval pan Pilný. Nicméně, bavil jsem se o tom třeba s kolegy z Hnutí stan, kteří podobně jako já říkají, problém cestovat do zahraničí jsme tady měli před rokem 89. Kdo tady má dnes problém cestovat do zahraničí za biznesovými účely nebo uh, za uh, třeba turismem? Těch lidí uh, jako, myslím si, že tady mají lidi mnohem větší problémy a dnes není problém přicestovat do Prahy ani z Prahy. A poslední věc na závěr. Uh, pan Pilný mluvil o takzvané kvalitě turistů, kteří sem přijíždějí. Ale možná je dobré se taky seznámit s daty kvantitativními. A my od tohoto jara, od loňského jara víme, že počet turistů, kteří přijeli do Prahy, se oproti době před deseti lety zdvojnásobil a oproti době v roce 2000 se strojnásobil. A už tehdy si normální člověk říkal, že Praha je přehlcená masovým turismem. To je názor. Vítám se předsedy, spolupředsedy Pražských zelených. Nechám ještě stručně reagovat na to, co zaznělo Ivana pilného člena zastupitelského klubu Ano v Praze tak já samozřejmě ty námitky k tomu, že jsme zaspali ve stavbě infrastruktury, nemáme čas rozebírat tady důvody, pro které se to stalo. Stalo se to i díky třeba odporu některých organizací zelených, kteří blokovali nesmyslně stavby, které už měly být dávno postaveny. Ale jinak, pokud se týká té turistiky, musíme, nemůžeme mluvit o kvantitě, musíme mluvit o kvalitě těch turistů. A tu je potřeba změnit a ty je potřeba dopravit. Stejně tak jako dopravovat české občany do zahraničí, nejen z důvodu, dovolené z ostatních důvodů, proto to rozšiřování letiště a té dráhy je zcela v, te, v těchto reálných podmínkách je zcela na místě, nehledě na to, že si na toto letiště pod vedením pana Řehoře prostě vydělá. Názory, které jste slyšeli od vítama sede předsedy Pražských zelených a Ivana Pilné, eh, Pilného promiňte, eh, z klubu Ano v Praze. Panové, děkuji vám naslyšenou. Děkuji za pozvání, hezký den. Díky za pozvání.